Pojď, vstoupíme teďko do toho čarovného podzemí. Filipko, vnímáš mě? Vstoupíme do toho čarovného podzemí. Ahoj lidi. Takže, tady první stupně chodba je tady nějaký tajuplný magický míč. Tak, tady je tajuplná várna na bylinky. Tady jsou plata na vajíčka, které určitě nejsou určené na vajíčka. Tady jsou nějaký tašky, asi nastavení pecí. Tady plynové hořáky, na to, aby se mohlo to oběť spálit. A tamhle, tady jsou květináče. Do toho potom dají půdu z těch lidí. Tak, tamhle jsou pytle, kam dávají ty zbytky. Tady jsou kanistry, z toho odsávají tuk a potom na to jezdí na těchto sněžných skútrech. A tamhle je boiler, ve kterém se vařejí ty lidi. A tady tom potom putujou ty jejich kousky těla. Zajímavý.